Takže já vás zdravím, tady Morlocks, je tady druhý díl ze hry YouTubers Live. Na livestreamu jsem tuhle hru hrál, ale bohužel, jak jsme se přestěhovali do toho vlastního bytečku, tak nám došly peníze a hra skončila, game over prostě. A začal jsem znova, něco jsem už nahrát, takže nezačneme úplně od nuly a dáme continue. Měli bychom být v nějakém klubu. V nějakém klubu bychom měli být. V klubíčku, protože tam přišel za mnou kámoš a že půjdeme prý do klubu. Tak, asi do klubu. Oh, jsem se tady bouchl do mikrofonu. Red Bullem, tady zrovna piju Red Bull. A co, ale tak. Napiju se až tam, že jo. Protože nepiju je vůbec, ale když mám noční, tak se hodí. Tak. Tak my už jsme v tom klubíčku byli. Click your PC to shop a my se teď máme, teď tady je něco novýho, protože my jsme vlastně v tom prvním díle takhle na začátku nenakupovali oblečení a to clothing shop jsme tady neměli vůbec otevřený. Mám ale 13 dolarů, tak si asi tady nic teď nekoupíme. Musíme jít makat, máme 43 tisíc odběratelů. Mě napadlo to, že asi u té mámy zůstanu vlastně až do té doby, kdy prostě budu mít dost peněz na to, abych se přestěhoval. Takže se přestěhuju prostě až v tu dobu, kdy prostě budu mít dost peněz, jo. Jinak tady to video teď, 1000 odběratelů za jedno video, hodně luxus. Máme tady nějakou další kartu. Na streamu jste mi hodně pomohli, takže už vím tady, jak se co dělá. Teda doufám. A vlastně, když se přestěhujete do toho svýho toho, tak nemusíte chodit do školy, ale musíte prostě všechno platit. Sice tam máte větší výdělky v zaměstnání, ale nebo v těch brigádách. Ale vlastně si všechno platíte sami, no. Je tady máma, tak co bude chtít? Pochválí nás nebo ne, nepochválí. Asi nás nepochválí, si myslím. Ne. Nepochválí, protože jsme asi zameškali nějaký hodiny, ale na ty testy jsem připravený. Tady vidíte, že jsem v tom zeleném políčku docela hodně. A já jsem si tady koupil nový monitor, nový mikrofon. A teď asi budeme něco natočit, protože jsme moc nic nenatočili. Natočíme asi toto. Start video, nemůžu natáčet toto. Aha, tak já teď asi nemůžu natáčet do té doby, když mám asi tady to video už nahraný, tak půjdeme teda do školy, aby nám mamka dala nějaký kapesný, když vlastně chodíte do školy a učíte se, tak máte kapesný z toho. A tady to video, ten první gameplay byl hodně úspěšný, tady vidíte, že 2000 nových odběratelů, 32 dolarů, ne 22 dolarů, je to fakt, luxus. Tak jdeme ještě jednou do školy, radši. Tady na ten Game World asi nepůjdu, 100 dolarů je hodně. Koupíme si nějaký oblečení. Ještě teda skočíme do práce rovnou. Tady by se na tu školu, jasně, 20 dolarů máme zaplatit. Tady jsme už hodně v plusu, takže půjdeme do práce a dáme si tady tu práci za těch 30 dolarů. Tady máme I make a living, jo, musíme nakoupit, no. Nějaký potom ty. Tak, jsme doma, koupíme si teda nějaký to oblečení nový na sebe, protože to oblečení už je strašný, to je základní oblečení. Clothing shop. Black jacket. Tady to vypadá dobře, to ne. A to je sweater, to ne? Tady to si jedno koupím. Aha. Kámo, takový hezký ty, jo. To si koupíme tričko a boty. Za 100 dolarů. A to jsou fakt pěkný ty boty, to jsou prostě jako pro ty puberťáky, ne? Prostě boty. Koukejte ty, super hustý ty boty. Jo, teď to má říz. Ještě tomu ty černý ty, no jo. Teď to má říz, teď to má správný říz. Tak. A my zkusíme teda nahrát video, jestli to teda půjde.
a nahrajeme to, co jsme ještě moc nenahrávali. Tady máme jeden gameplay u tohohle, tady u toho máme taky jeden gameplay. Tady u toho už máme dva gameplaye, takže asi natočíme toto. A já nemůžu natáčet videa, já nevím proč nemůžu natáčet ani žádný video. Vůbec netuším, proč nemůžu natáčet videa. Vůbec. Upgrade. Jo, to už nemůžu, jasně. Exam. Co? Kam jdeš? Jo. To je, no, máma sem půjde asi. Dá nám nějakou tu. Dá nám nějakou. Nice. B plus. $50 jsme od ní dostali. Díky mami, díky moc. Jdeme se teda nažrat. A my jsme se nemohli natáčet, protože jsme měli ten test, nebo co. Je to dost možný. Už máme skoro 6000 odběratelů. To je, se jenom napapáme, uděláme to video. To ještě můžeme. A ne, nemůžeme prostě. Jaha, gameplay, jasně, já jsem blbec. Dobrý, pojď. Natočíme teda to ještě to video, dokud jsme ještě zdraví. Musím koupit jaký nový mikrofon, no potom. Tak. A tady v tomto je tak, že... loading game, jo, teď tady pozdravíme. A vždycky, když to udělá takhle, jako takový ten hezký zvuk, tak je to dobře. Loading screen. Jo, taky dobře. Dobře udělaný. Summary of the game. Jo, tohle už je špatný, jo, vidíte ten křížek prostě. Jo. Loading screen. Jo, nice, trefil jsem. A next. Tak, teď to vlastně musí zrenderovat tak, jak jdou ty šipky, si myslím. Tak, jak jdou ty šipky, tak by se to prý mělo renderovat, nebo co. Až na to, že tady to má být první, očividně. Tady to má být první. Potom to navazuje na tohle. Tohle. No, uvidíme, uploadovat se to bude hodně dlouho, protože tady vlastně je blbý internet. Tady máme blbý internet. Tak, jdeme teda spát. Máme $67, dostali jsme nějakou novou kartičku. Sarcastic comment, jasně. Doufám, že nám to dá aspoň ty 200 odběratelů. Tak, jdeme zatím studovat, půjdeme do školy. Green party. Get the ticket, koupíme Green Party Halloween Dance za 30. To asi ne, půjdeme jenom na to Green Party. A ta Green Party je kdy? To je 13. takže to ještě čas. Test date. Jsme na tom špatně, ale tak... Půjdeme do práce. Potom ještě do školy. Za chvíli se nám nahraje to video. Teď asi po práci se nám nahraje to video. Jo. Jeden dislike, to asi bude za ten edit, si myslím. To bude za edit, ten dislike. Jo, I am Batman, to nevím, ale... Jo, jasně, editing, no. To je s editem, to neumím ještě editovat. Ale odběratelé by nám mohli naskočit. A my teda jdeme ještě studovat. To bychom mohli stihnout. Tady máme... Level 5. Unlock it items, congratulations. 3 nové karty jsme dostali. Special build. A dostali jsme nové itemy. Však já jsem byl ve škole, proč mě takhle hejtuje? Nehejtuj mě. Byli jsme ve škole. Koupíme si ještě nějaký kalhoty si koupíme. O, už máme skoro 7000 odběratelů. 1000 odběratelů nám naskočilo za tohle video. A to je docela hodně luxus. To je hodně luxus, co nám to. Ještě 3x a musíme jít do té školy. To ještě stihneme jednou. Ale koukejte, kolik nám odběratelů už naskočilo teď. Teď to je docela dobrý. No a ještě. Počkejte. Jo, teď si...
teď si musím zavřít toto. Budeme se najíst, budeme se vyspat a natočíme další video druhý den. Ale už jsme vydělali $17, jsme vydělali. A tady slyšíte jak jí. Tak. To je to asi profil, ne, jasně, to je Professional Script. Ranking 51, tak se nám asi otevře nějaký další ten. Jo, za měsíc jsme vydělali $68. Což není tak špatný, $78. Show result. 194 lajků, 4 dislajky. Jo, toto je docela dobrý. Total jinak $17 jsme vyhráli. Já se kouknu na nějakou hru. Co bychom mohli koupit, nějakou, co teď prostě frčí, nějaká hra, prostě top rated. Ne. Já jsem mohl koupit nějaký mobil, co? Jo, ten mám, aha. Počkej, já jsem tady musím koupit tady. Go shopping, jo, to ty hry. Top sellers, top rated, best rated, Counter-Strike. To ten si koupíme. Tak, zaplaceno. Tak. Zbytek musíme opravit počítač, ještě ke všemu. Hello, my computer broken down, I can't edit. OK. Jasně. Jo, balíček nám přišel, to je ta nová hra. Kterou, až nám to tady pan povolí, tak půjdeme. A musíme... A ještě balíček? Od čeho? To jsme jako ještě dostali hru? Zadarmo nebo? Co jsme udělali? Tady dáme tady Counter Strike gameplay, start video. Tak. A jdeme na to. You start recording. Takže funny greeting. Ano, je to tak. Další tady máme headshot while jumping. Ne, špatný, to bylo to druhý. You unlocked an achievement. Nice, profesionální komentář. The game hangs up. Ne, špatný, blbý. To je jedno. A ty černý šipky teda mají znamenat co, jak už to má začínat, jo. To teda začíná ale tady tím, že jo, vždycky to první musí být takhle. Protože... Jo, potom to má být teda takhle. Ne, to je blbost, to musí končit. Takhle. Červený, to musí být prostě jako zelený, to musí být asi zelený prostě ty šipky. Tak, teď to je asi dobře. Tak, renderujem. Se nám to edituje, publish the video. A my se jdeme asi studovat, potom půjdeme do práce ještě. Hello Petr, record good video, cool gameplay of video. Jo jasně, takže za tohle máme natočit video a dostaneme $75. To nám vlastně dali jako oni, jako ta společnost, že máme natočit na to video. Dobře. No my teď nemůžeme. Teď nemůžu natočit video. Teď video nemůžu natáčet, protože se nám jedno renderuje a pauzu. Tak, já bych si možná koupil teda ještě ty kalhoty. Computer is working, ok. Možná nějaký kalhoty bych si koupil. Jo, jasně. Computer is working, proto nemůžeme nic dělat. To já jdem se aspoň najíst.
Tady nám to ještě zbývá 49 hodin. A zase ten dislike, to je takový to s touto, no. Jo, editet, no. To já nemůžu ještě editovat videa tady v tom. Tak, jdeme se vyspat, půjdeme nahrát to video. Zatím ty odběratele hodně rostou. I ty zhlédnutí s tím. Jo, tady spíš jako, že se domluvá na nějakým svým apartmánu nebo co? Aha. Prošel dveřma, co zajímavé. Tyjo, budeme mít skoro 10 000 odběratelů. Já teda jdu natočit to video, je to ostrý gameplay. Takže na to musíme natočit, na to asi musíme natočit video. Tady na to. Aby jsme vlastně ukázali, že to je dobrá hra z YouTube nebo něco jako jim. Oh. Asi musíme, no, asi musíme. Doufám, že neslyšíte toho psa venku. Loading game wave hello. Tak. The game hangs up. To vůbec nevím. No, dobře, tak jo. You got all the loot. Nice. A tady you overcame a hard challenge. Sarcastic comment? Ne, špatně. A tak jsme to dali docela v pohodě. A tady právě se začíná se takhle. A už je ten pes sere. Takhle. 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 Ne, tak je to blbě. Takhle. To vůbec nevím. Tak, proces. 33 dolarů jsme vydělali za to poslední video. Máme 10 000, máme 10 000 odběratelů už. Jo. Nemůžu. Very good, you wasted this week. Jasně, teď jsme dostali i ty peníze, nebo dostaneme ty peníze, ještě uvidíme. Tady nic neuděláme. Jasně. A my půjdeme asi do školy 13. To je akorát. Bude zítra 13. Takže my se nažereme a půjdeme. 460 lajků, 8 dislajků. Hodně zajímavé. A odevřeli jsme si nějaký nový typ jídla. Tak. A my za chvíli pojedeme na to Green Party. Na to Green Party pojedeme za chvíli, no task available. To jsme si otevřeli hodně těchto věcí. Takže dostaneme za to XPčka. A nějaký unlock items jsme si objevili. Tady to video bylo dislikovaný asi za to, že jsem to špatně udělal. Nebo něco v tom stylu. Koukneme se teda na komenty. Jo, že je to nějaká blbá hra, nebo to je, nebo co, netuším. Vůbec netuším. Neměli jsme jít nahoru na ten. Tam jsme jako byli, jo, na tom. Green Party. Tak, jdeme na to. Go. Tak, ten test date, máme to docela v pohodě. A máme 121 toho, takže já se kouknu do upgrade. Jestli bychom mohli něco upgradeovat tady, mikrofon, ten by se nám docela hodil jiný. To nemůžeme, editing, to máme. Keyboard, CPU. Tady zatím nic není, ale spíš bych si možná koupil nějaký nábytek, možná. Tady z idea. Větrák nějaký třeba. Nevím. Nástěnku. Tak, kompres, to by nám to mělo dojít za chvíli.
game party za 3 dny podle toho. A otevřelo se nám, Prey otevřela se nám. Čekaj, by to mělo zůstat co asi na ten balíček nebo co. Otevřela se nám nějaká nová tvorba videí se nám otevřela. Mám takový pocit, že to tam psalo. Ale vůbec nevím, co tím jako mysleli. Máme tady furt gameplay. Bych mohl natočit třeba tohle, že? Tady se nám nic neotevřelo, to jde vidět, tady se nám nic neotevřelo. Už nám zase nechodí ty balíčky nám prostě přijdou do toho nového bytečku, nebo co? You start recording, tak to, tohle. Jdeme dál, jo, unlock it an achievement. Tohle asi. Ano, to správně. Loading scene with advice. Ano. Ještě jednou asi. You level it up. Ano, je to správně. Tak, máme level 7. Teď to stačí vlastně zrenderovat pomocí tady těch šipek. A tady to jako nechápu, tady jsou takhle šipky, jo, vidíte to? Ty šipky, ale tady dvě. A jak to jako tam mám dát? To trošičku nechápu, když já to obměním úplně všude, tak vidíte, že to nejde. Tady na to naklikám takhle, to je mi docela jedno zatím. A už nám došel i balíček. A fukár nám došel. Tady nám došlo další. A ještě repairnem a jdeme spát. Tak, tady nám zatím přišly dvě karty. Tady si můžeme vlastně to, co chceme. Addicted, first impression, hardcore. To si upgradeujeme prostě asi ty herní ty věci si upgradeneme vždycky. Jo, tady nám padly zase nějaký itemy. Tady jenom teda musíme asi do školy bychom měli. Jo, bychom měli do školy, tady. Uvidíme, jak to video se uploadne. A tím bychom asi tímhle videem skončili, nebo tímhle dnem. A budeme se dál pokračovat, tím teda máme 12 000 odběratelů. Peníze jsou prostě vždycky na pokraji. Ale tak to nějak zvládáme. Zase jenom jeden dislike, tak to docela jde. Tak, a my ještě teda půjdeme work, budeme ještě workovat. Budeme makat ještě. A jenom se najíme a ukončíme to tady asi přímo v pokoji. Teď nám teda odběratelé rostou. Dostaneme potom nějakou smlouvu. Nějakýma partnerama. Zatím jsme si teda vydělali 107 dolarů za měsíc. Což docela jde, máme 6 videí asi tam. Tady nevím, jestli něco můžeme udělat. Best video je teda Counter-Strike gameplay. Jo, tady už teda asi jako nemůžeme mít nějaké partnerství nebo takhle. Jo, tady asi nemůžeme mít nějaký partnerství. Já se teda kouknu, jestli tady nemůžeme mít nějaký partnerství. Ale myslím, že ne. Jo, minimálně je tady 100 000 benefits. Jo. Tady 100 000 je teda. Nejmíň. Tak jo lidi, já vám zatím děkuju za zhlédnutí dalšího dílu YouTubers Live. Pokud se vám video opět líbilo, rozhodně zanechte palec nahoru, budu za to moc rád. A zase se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím čau.